Takže zdravím všechny, já jsem Ogi a vítám vás u dalšího videa a tentokrát tu máme po měsíci další let's play z Clash of Clans na hlavním účtu. Tak a dneska tu máme teda po tom měsíci opravdu hodně velký změny, mohlo to teda na té defenzi není vůbec vidět. Ale přece jenom tu nějaký ty změny teda jsou hlavně v trupech. V bejsce to se tady snad dokážu říct i vlastně jo, změnilo. Druhý Dark Barracks jsem dal na šestku, konečně, protože už můžu, když jsem vlastně jezdil ty Lava Luniony, já je teďka poslední dobou teda moc nejezdím, ale tak aspoň vlastně už mám teďka všechny Barracksy na maxu a jezdí se to pěkně. Taky si možná říkáte, proč mám takovouhle zvláštní army, protože já Drakiádu pojedu po neuvěřitelně dlouhý době. Já bych dokázal říct, že to je klidně čtvrt roku, půl roku. Prostě já draky vůbec nepoužívám maximálně na donatování war, ale tentokrát jdeme proti klanu 2. Nějaký úplně paka vylízený. A teď se podíváme na jejich jedničku. Doufám, že si nepřepli bejsku, to bych byl v řiti prostě, jo. Nepřepli, výborně. Takže jednička půjde na 3, dámy a pánové, protože tady ty basky já úplně miluju. Tady hodím pár hogů, samozřejmě vylákám Clan Castle. Tady zničím RDFka a basku tady na tyhle architeury, protože ty jediný mi můžou pak ještě jako ohrozit celkem ty dráčky. Tak odsaď takhle pojedu krásně tu drakiádu. No, tak tohle je prostě troll basky, ale troll basku tady má snad 5 nebo 6 lidí, jako jo, čož se bojím, buď to fakt brzo přepnou, anebo nevím, no, ale tak, jako kdyby jsme jeli proti sedmičkovému klanu, tak mi bude třeba jasný, že tady to je troll basky, jakože, že si to přepnou na poslední chvíli, ale tak dvojkový klan, přece jenom jsem se koukal, že jsou trochu neaktivní. Tady bych se toho tolik nebal a jsou taky z Cookových ostrovů, takže tam nevím, jak to všechno probíhá. Ještě jsem tady psal před 10 minutkama, že budu točit, takže snad tu někdo je. Ano, vy jste všichni asi teďka ve škole, já jsem teda nachcípanej, jak možná trošku slyšíte, ale tak ten čas samozřejmě musím využít k natočení videjka. Jinak opravdu všechno jde strašně rychle. Ani vám nebudu říkat, jaký mám průměr odběratelů měsíčně, ale dostali jsme se k další magický hranici. 100 000 zhlédnutí, za což vám strašně moc děkuju. Ono sice já už mám teďka nějakých 110 000 zhlédnutí, ale tak to vy oficiálně nevidíte. To vidím jenom já, protože mám vlastně strašně moc smazaných videí. Teď neruš. Říkám teď neruš, tak se posun. To zase lagy, aha. Dobrý, už je to pryč. To jsou zase ty moje lagy, znáte to. No a z defense teda tady moc novinek není, ještě teda jsou opravdu takový malinký věci, že jsem teda všechny goldmine dal na 12, aby to trošku produkovalo. Potom mám teda 5 milionů elixírů a po týhle war typuju, odhaduju teda, že vyhrajeme, protože opravdu ty basky mají opravdu jednoduchý oproti nám, že budou to mít těžký. A i kdybychom nevyhráli, tak jakože nějaký loot z toho mít budu, takže šetřím na dráčky 4, teďka se mi teda za chvíli dodělají barbaři na 6. Podíváme se na trupy, jsou to opravdu velký změny, takže už mám heal na maxu, potom se mi odemkl teda free spell po updateu, o kterém se ještě taky pokecáme, potom mám hogy na maxu, healery na maxu, balóny na maxu, teďka se mi dávají teda ty barbaře na 6, pojedu dráčky na 4. Ježiš, já jsem úplně zapomněl teďka, vlastně z té basky jsou úplně obrovský novinky, úplně největší, protože podívejte se, já vám teďka hodím screenshot, jakou jsem měl basku předtím. A jako mám bisku teďka, to vlastně vidíte teďka. Já jsem měl normálně Tesly na levelu 2 nebo 3. Spíš 2 nebo 3, no. Prostě to je úplně... To bylo tak strašný. Už mi to hodně lidí psalo, takže jsem se konečně vzchopil. Tady se mi dodělává poslední jeden Tesla na 6. No a tady ta už jede na 7. A tady ta už jede taky na 7. Takže dvě jeden Tesly už budou na maxu. Teďka budu dávat... No, za nějakou dobu budu dávat teda ještě 3. Jenomže snad jako podívejte, sakra, co to je. Hloupá trapka Hidden Tesla se upgradeuje 12 dní. Cože? Podívejte se, jak dlouho se upgradeuje Townhall na 10. Taky 12 dní. Proč mám na hloupou Hidden Teslu čekat 12 dní? Mně to přijde strašně, ale strašně dementní tohle.
prostě to naštveno. Takže zdraví zombíček a XP. Jo, udělat si armu do War, to by bylo celkem inteligentní. War je nadonatovaná jako vždycky. Teďka teda tady nemáme úplně nejsilnější hráče, já vám to teda ještě trošku vysvětlím v té War. Teda Black je teda hodně silný hráč, to jako zase ho nechci nějak urazit. Tady všichni jsme jako dobrý hráči teda. Takže těm, co mají 30 místa lávy, tady XP chce vždycky jenom balony. Jakmile mu tam někdo kopne draka, tak on ho prostě odkopne. Takže tomu dáváme vždycky balonky. Dominátor, tady to už mají drak, balon, drak, balon, drak, balon, tady to je drak. No a tady těm s 15 místama, tak já na ty velký jde celkem peču. Protože opravdu i ten jeden minion na 6 má velkou damage, takže i ty trupy dává na jednu ránu ze vzduchu. Potom jsou tam vizárdi, kteří se postarají o zem a ještě když se seskupí ty trupy na vizárdi, tak je tam ještě vlastně všechny pozabíjí ten balon nad nima. Samozřejmě všechno max trupy, vždycky jsme teda dávali max trupy i ty miniony na 6. Jenže tady nemáme někoho v klanu, který má miniony 6, nebo teda 7. Myslím teda, že? Asi teda Buchar, nějaký teda pár tamhle desítek tu máme, možná ty to mají, ale tak ty nejsou teďka ve varu. Takže tak. Tenhle war vypadá celkem slibně a tady právě lidi hodně nadávají, že jezdíme vory s tamhle pětkama. Jenže ono nám to vyhledá vždycky strašně slabý soupeře. Teď vám něco ukážu, takhle vypadal Warlock předtím, jo. A jakmile jsem začal dávat do war tamhle pětky, tak už máme 3 výhry po sobě. Tuhle war vám prostě musím pustit. To 99,80% total destruction. Ta chvilka napětí. Všechno i jednička šla na 3 hvězdy od Blacka, to vám prostě musím pustit, to je taky moc hezký etek, za který jsem mu slíbil, že ho dám do videjka. Tohle teda není úplně nejsilnější, ta ohlou devítka třeba tady ty zděte je úplně šílenost. Přesto já jsem se taky koukal na tohle live a zase jsem vůbec se mu nevěřil, ale nakonec to teda vyšlo, Black to zvládnul. Sami teďka vlastně uvidíte, že asi úplně nejel zrovna nejlíp, jel teda nějaký Gohovivy asi. Ale už je teda v prostředku, tady to jakž tak zničilo, už je tady pár defenzivních budov. Hlavně mu to teda vyšlo s těma hogama, tady si odpalil ty giant bomby a šlo to. Takže velká pochvala Blackovi, měl to opravdu na pár vteřinek zase, jestli se nemejlím. Nebo to byl jiný attack, nevím, ale každopádně moc hezký attack, velkou pochvalu za to měl. No a potom jsem měl já, XP a ještě dokonce tady Black na dvojku a tu prostě nikdo nesundal. To byla prostě naprosto prokletá bejska, přitom byste řekli, tohle je rašlá tamhle devítka, úplně hodně rašlá tamhle devítka. Tady vidíte dokonce, jo, King 8, to je celkem dobrý, já jsem teda myslel, že vidím Kinga 4. Prostě tohle byla prokletá bejska. XP je teda jako jediný zdolal teda trošku v uvozovkách. Tady ten pojezd byl hozený úplně blbě a tomu hodně pozabílo ty trupy, že by to možná zvládnul. Krásně zničený všechno, to teda krásně jede, no a bylo to o kousek, byly tam dvě budovy, no. Kdyby tady ta Architeura padla, tak je celý attack vyhraný a war bude na 100% total destruction. Třeba 100% total destruction dáme teďka v týhle war, když jednička půjde na 3, protože tam jsou většinou troll basky. No a tady ještě žijou ty dva mini golemové, tady se King ještě, vlastně on nebyl ani, byl čas. Bylo sice málo času, ale Architeura toho Kinga stejně zabila. Takže podívejte se, kdyby tady ty dvě hloupé budovy padly, tak vlastně máme 100% total destruction, což je opravdu škoda. Teď už tady sice malu zase do klanového videa, ale taky díky tady těm war máme teda už klan level 6, o čem jsem mluvil vlastně i v minulém let's play na Chief Ogi. Takže to všichni víte. Teďka jedeme ty war úplně krásný. Třeba se nám teďka snad možná i poprvé povede 100% total destruction. Každopádně opravdu moc hezká, moc dobrá war, teďka tady dáváme, už máme teda 3 po sobě, teďka dáme, jestli tuhle vyhrajeme, tak to bude rekord, protože ten warlock byl vždycky strašně červený. Chceš něco do TC? OK. Ty donatování spelu, to je úplně super, já už jsem pár spelů teda rozdal. Stačí napsat tohle a přijdu vám nejlepší trupy. Aspoň teda doufám. Zase neumím psát. Dobře, takže se to úplně samo přepsalo. Teď se mi sekla klávesnice, ale dobrý, pokračujeme. Nebudu se vztekat jako v minulém let's play z tohohle účtu.
Zase byla chvilka ticha, dobře. Útok asi nedáme do War, protože to je za hodinu a já nemám jakože moc času, abych to teďka střihnul a za hodinu v tohle videjku pokračoval. Ale pojedu teda s Ragema. Mám teda ty trojkový dráčky, přišel čtyřkový Pekka, za což moc děkuju, já teďka nebudu psát do chatu, jinak se tady zase všechno sekne, takže se omlouvám. Dělám teda Rage. No a máme tady teda ten Freeze, já už jsem s tím měl pár attacků, ale tak to teďka fakt neuvidíme, ty budou tady někde dole. Ne, tak nebudou jako hodně lutím. Já teďka opravdu, ono se vyplatí jezdit i po těch townhallech, tady vidíte, tady někde bude možná ještě ten attack. Asi nebude. Bude. Tady vidíte 16%. To jsem zničil Town Hall. To byl hráč, který měl 450 tisíc loot ve storagech a se všem ještě trošku teda měl i samozřejmě v goldminech, v kolektorech. Tak jsem mu zničil Town Hall. A vlastně už jsem z toho měl 70 tisíc těch. Takže opravdu ničte Town Hall, jakmile to uvidíte. Přinese vám to teda pohárky, jemu to nedá štít, takže ještě to tam přinecháte někomu dalšímu a zároveň se berete hodně lootu. Musím ti dát golema pozdě, XP, tak mi můžeš dát poison. Ha, tak pochopil. To byla taková telepatie, víte. To prostě musíte umět se svýma hráčema telepaticky přenášet takhle myšlenky. takže tenhle vod bude celkem jednoduchá. Teď se to seklo. Dobrý. Bejsku jsem si teda novou postavil, ještě ty vrdě, já vám musím ukázat něco, to prostě, já jsem si tady postavil takovouhle, to není troll bejska prostě, já nedávám takhle věci zadarmo, ale prostě takováhle bejska, že vlastně se verbujou trupy a takhle vám jdou krásně do tohohle, do kempu, opravdu to funguje, je to úplně super, takový pro zábavu prostě, draci budou asi za dlouho, takže teďka nebudeme přepínat, no a to jsem to takhle přepnul a spadla nám Wi-Fina. Odpojili nás, šmejdi. A spadla asi na hodinu. A oni mě nesundali na 100%. A tak byli tak ochotní ty lidi, kteří na mě útočili. A sebrali mi úplně obrovský číslo lootu. Já vám to tady ukážu. Tady. Tady ty dva útoky. Tak na 2 hodiny. Na hodinu a půl to spadlo nějak takhle. Když si to sečteme, tak jsme sebrali 600 tisíc a asi 2000 dárků, oba dva útoky. A podívejte se na tohodle, to prostě, jo, v pohodě. Sudala mě max town hall 10-160. V pohodě, já se nezlobím. Sakra. To prostě tohle, to je úplně hrozný, no. Tak, nevěděl jsem, že má ogy draky. No, to neví nikdo, hele. To jsou prostě, to je strašně tajný. No! A tohle to by asi bylo z tohohle. Ještě teda chci říct, že teďka v blízké době už se asi vrhnu taky na Dark Elixir Drilly, protože na trojce to je hodně slabý. A možná i Air Sweepy trošku zvýším, protože na dvojce je to taky pěkná ostuda. No a tohle to by bylo asi z tohohle kratšího nebo takovýho standardního videjka všechno. Ještě jednou vám moc děkuju za ty úžasné čísla, které padají. Opravdu, na Facebook jsem ještě napsal status, já už jsem to možná zase někde říkal, ale nevadí, zopakuju to. Jestli schválně 12, což je za 10 dní, zvládneme 1500 odběratelů. Když jsem tohle napsal před pár dněma, to jsou 3-4 dny, i míň možná, tak jsem měl 1420 nebo 1410 odběratelů. Jo a teďka za pár dní už mám 1470 odběratelů, jestli si dobře pamatuju. Takže vám opravdu strašně moc děkuju, jste opravdu úžasný, když tak můžete ty videjka ještě sdílet, jestli opravdu mě sledujete, tak hrozně moc rádi. No a už asi po třetí by z tohohle videjka bylo všechno. Pokud se vám tohle videjko líbilo, mohli byste ho odhodnotit lajkem, já za to budu opravdu moc rád. Popřípadě můžete napsat nějaký komentář, snažím se na všechny odpovídat, aspoň teda na ty smysluplné, když mi napíšete nějakou spamovací zprávu, tak to mažu. Nebo když napíšete do komentáře první, druhý, třetí, tak to taky mažu. No, já se s vámi teda pro tohle videí kloučím, mějte se krásně a čus.